Merhaba, okey, merhaba Naz. Ei, to nic. Pojď najdi se brigádu. A já včera na brigádě. No, ona asi. Dobrý, no. Úplně miluju ty lidi. Neví a miluju. Můžu otázku, volám se Lucia. Dám ti iFollow, ak můžem otázku se pýtat. Děkuji za osrdíčkování. Jo, můžeš se zeptat na jakoukoliv otázku, každý se může tam na cokoliv. Děkujeme za srdíčka. Děkujeme za růži. Počkej, táto nespěla. Tady jsem teda. Ona ta kámoška, co byla včera s tobou na tom koncertě, tak byla s tebou u vstupu, nebo co? Já jsem nebyla u vstupu na tom koncertě. Na. Děkujeme za růže. Obecenstvo. Bože. Hej, to bylo, to projelo, tak to bylo zase ani ne. Já nevím. No, ale tam se dělá holka za ním, takže. Aha. A byla s tou na té brigádě? Jo.